Dobrý den, vážení diváci naší kulinářské akademie. Tentokrát si společně připravíme karamelové košíčky. Co na to potřebujeme? Já tady mám v misce drcené sušenky. Přidám hladkou mouku a měkké máslo. Připravím si těsto, které je v podstatě hodně podobné korpusu na klasický cheesecake. Všechno smíchám dohromady. Těsto máme zamíchané. Ještě prohněteme rukama a necháme v ledničce aspoň 2 až 3 hodiny odpočinout. Odleželé těsto plníme do košíčku, respektive do těch formiček na košíčky. Nebojte se ničeho, je drobivé, tak to má být. A pracuje se s ním vlastně relativně snadno a po upečení budou velice křehké, ale budou držet pohromadě, slibuji. Takhle připravené košíčky pečeme v předehřáté troubě horkovzduch 180 stupňů, zhruba 15 minut. Jak můžete vidět, přátelé, já už tady mám pečené košíčky, nechám je vychladnout a mezi tím si připravím krém. Bude to máslo, které nejprve vyšlehám. K vyšlehanému máslu přidáme skaramelizované kondenzované mléko a dobře rozmícháme. Tento krém můžeme používat buď hned, anebo ho můžeme nechat vychladnout v lednici, což vám trošku usnadní práci, nicméně, jak je tam máslo, tak to při pokojové teplotě vždycky trochu povolí, právě proto se tím plní ten košíček. Není to úplně krém, z kterého bychom mohli dělat například nějakou krémovou špičku. Naplním si tedy do cukrářského sáčku. Jednoduše si seříznu malý otvor na začátku a plním košičky. Takto naplněné košičky dokončím orestovanými mandlemi. Jsou to slané mandle, ty jsem dělal tak, že jsem je nejdřív povařil v osolené vodě, posléze vycedil, orestoval na pečícím papíře na plechu v troubě do zlatova. A já jsem onehdy byl na návštěvě u mého kamaráda, skvělého kuchaře Denise a u jeho maminky. Ochutnal jsem tady to cukroví, moc mi chutnalo, tak jsem je poprosil o recept. Oni mi ho poskytli a já vám díky tomu tady ten recept dneska můžu odprezentovat. Takže moc děkuju Denisovi i mamince. Děkuji vám za pozornost, mějte se krásně a přeju vám krásné Vánoce. Každý týden připravujeme nové recepty. Odebírejte novinky z našeho YouTube kanálu a žádný vám neunikne.